Jsme v areálu zemědělského družstva Haňovice uprostřed Hané, kde po velice dlouhé době vznikl unikátní projekt v České republice, kdy se tady zrealizovala investice necelých 3 hektarů skleníků, kde se budou pěstovat rajčata. Je to, řekněme, v souladu s naší strategií Ministerstva zemědělství, kdy chceme podporovat, abychom i například v sektoru zeleniny byli daleko více soběstační než doposud. A tady tyto 3 hektary tady kombinují, řekněme, ideální příležitost v tom, že tady místní zemědělské družstvo má bioplynovou stanici, kdy teplo, ale i elektřina produkovaná v této bioplynové stanici budou mít využití v rámci těchto necelých 3 hektarů skleníkových ploch, kde vznikne dlouhodobě více než 35 pracovních míst po celý rok. Nebudou to sezónní pracovní místa, ale opravdu dlouhodobá pracovní místa. A Ministerstvo zemědělství a Program rozvoje venkova na tuto investici, která je více než 150 milionů korun, přispívá částkou 54 milionů korun. Takže já věřím, že tato investice, kdy tady zhruba za 10 dnů už budou první sazenice rajčat, která se budou sklízet letos ještě před Vánocemi, přinese opravdu smysluplný rozvoj zemědělství a venkova i tady v této oblasti. Tento projekt skleníku v Haňovicích je i maximálně šetrný k životnímu prostředí. Tady využíván odpadní teplo z bioplynové stanice, elektřina z bioplynové stanice, ale také veškeré plochy střech těchto skleníků sbírají dešťovou vodu, která je využívaná pro závlahy v těchto sklenících. Takže tady tento projekt se snaží být ohleduplný a šetrný k životnímu prostředí. I ty problémy, které se týkají například světelnosti, znečištění, jsou v těchto sklenících zohledněny, kdy tyto skleníky mají i stínící techniku, tak aby v noci to osvětlení neutíkalo do okolního prostředí a neobtěžovalo obyvatele Haňovic a okolních obcí.